Ahoj, já zdravím u dalšího videa, je to hry Crossfires a jsem tu s Sniperem. Pozdrav. Čau. Tohle máme v kapse. No to je jasný. Na kolik jste dal hráčů? Na 16. Okay. Tak jsme právě dohráli. Dobře, tak půjdeme proti sobě. Půjdeme proti sobě. Aby nějaký noob líbil a neskončilo to hru. Mhm. Vezmu si lopatu, s kterou to neumím. Ne, vůbec. Ne, já umím jenom knifey a snipy. Dám ti možnost. Hm. Jsem tu zpátky. Úplně zbytečný je to plácání rukou. Si to chceš užít, jo? To je pěkně, co? Zkusím lopatu, to moc neumím. Já jsem si ji teď až budem. No, co říkám. Wow. Už tam taky někoho máš. No, tak se podívej na ty, Levely. no, úplně na hovno. To je dobrý hovno. Ne. Celkem zajímavé. Takže ten nic nedělá. Protože se zde Teď mi ubral. Aha. Gaitana, ok. To bych ještě... No, spíš Gaitana bych nebral, ale jako to fialku bych dal, ale budu zrovna Gaitanu. Dělej, to stihneš. Sakra. No, to nejde. Ty znáš World of Tanks? Jo, znám. Tam teď taky dali ten mod. Ne, já jsem to chtěl hrát dřív, ale nešlo mi to. Ti nahrávám oponentovi. To bez tak posere. No. To je vůbec on dal šibenici. Nech mi zabít toho mat pro. Co to je? Akce. Pořádně vyskočil tam, kam jsem chtěl. Ale už se... Toho Beowulfa znám. Někdo psal Beowulfovi, ať si změní jméno, že má jméno Gaywolf. Ale ne, pro mě to je taková zajímavá hra. Že já pokud chci, tak si dávám gól hnedka. No zrovna teďka se to nepovedlo. Okay. Já nechápu to zavoj. Já jsem si několik nebo dvakrát vysoloval 8 hráčů. To já mu vlezu do rány. Tak to
Nechá se dát i vlastní? Cože? Jestli se nechá dát i vlastní. Myslím si, že to nejde. Že to, myslím, že buď to můžeš dát, nebo si to nezatočí. Ale to ta hra není vybudovaná. No, mám ještě tak sebou ten hasák. Jo, oni to dali. Znova Jakému fotbalovému týmu fandíš? našem. Cože? Co nefandí? Komu fandíš? Já nekoukám na fotbal, mě to ani nezajímá. Já občas koukám, já fandím Barceloně. Barcelona, nej. Barcelona, nej. No, takový ty testy. Wow, budu slyšovat tvé lopatou. Já mám mít sekeru. Zvedáš kila umře. To je dobrý let's play. Stojím v bráně. Cikánská ferovka. Blacklist jde na jednoho No nějaký rychlej ten To je black. zajímavá hra. Kdo je rychlej? Nějaký ten black. Já jsem se nekoukal, ten byl starý Hanky. Výkop. A bude gol. A ten bal dostřílí 25 až 30 metrů. Není ten Black Fox nějaký spokoj? Tu máš 41. Je dobrý hraje do toho říká traktor. To víš, to je tak, když bydlíš na vesnici. No. Vesničák. Jo. Já bych nechtěl do města. Cože? Bych nechtěl bydlet v městě. Tak to má taky výhody a nevýhody. Ve vesnici se v klidu vyspíš. Chápeš? Wow, to jsem krásně sundal. Ne, já jsem nesundal já. Ale když jsem by si nemohl dát třeba double, když jako right clickem. Protože to je na jednoho a tam spannery jsou plošní. Jaký máš nejradši jako nožíky? Plošní nebo na jeden bod? No to já všechno. Takovej bůh. Teď mě nemohu dosáhnout. Musíš umět. Jasně. Ten Black Fox nepřijde jako hacker. No nevím, ale přijme jak nějaký divný. No to neumím. Double kill! Multi-kill!
vůbec to neumím s tou lopatou. Double kill. Multi-kill. Vidíš to, si udělal. Já říkám, že to s lopatou neumím. Tebe nesnáším tady toho s tím Kerisem. Jak- Je, hajzlovský. Jako někdo má, tak jenom slešuje. Nebo zde rány. No do brány nemůžeš jít, když mám míč. Ne, kdyby tohle byl reálný fotbal. By byla prdel. Double kill. Multi-kill. Já teďka budu jenom zabíjet. Mhm. Stejně mě vyžírají balon, tak to nemá cenu se ani o něj snažit. Double kill. Už tady nadává ten dupecek. Tak o stovku. Och, sniper. Teda sniper. Ok, jdem do boxe. Aha. Taková kvadra. Hnusná. Mám 20 sekund na to, aby jsme to dorovnali. No první nebudu. Potom dáme třeba Mexiko, ne? Třeba Ne jako TDM, ale spíš... Siege 10. Mission failed. Global risk wins. No, dali jsme taky od znova. Já doufám, že mi to čirou náhodou nespadne. A pojď ke mně. Pojď ke mně. Ty ještě furt točíš? Cože? Ty ještě točíš? Co? Jestli ještě točíš. Jo. Doufám. Ale na normální zbraně mi to moc nejde. Ty nemáš M4. M4. Ne, mám to. Okay, move out. Jo. M4 jsem si nekupoval. Ale ten custom red. To mě by zajímalo, jak tenkrát mi ten skopčák mohl hacknout ten profil. Ježíš. Jestli teďka dostanu error, tak končím teďka s tímto videem. No, takže já se s váma loučím. Dejte palec nahoru, odběr a ahoj. Rozluč se. Čau.